Čus, já jsem velká Sigma a jdeme hrát. Jdeme. Jo, wow, tam. Jdeme. Ještě nebudu trošku mluvit, takže sorry. A když stačíte tohle, tak máte pau. A potom vám ještě ukážu taký trik, jak získat zadarmo novou hru od tohohle vývojáře. Happy to je. Když umřu, tak vám to ukážu. Wow, easy. A víte, že když hej, dal jsem to. A já teď musím sbírat tyhle kola. Mám jich jen 13. Měl jsem taky 20. Jo. Ještě 3 písmena. Bow. Jdeme. Já jsem to věděl. Teď musím dělat, co to? Happy. Já jsem to nevzal. Dám si tohle pro jistotu. Wow. Ne. Já jsem tam mal to písmeno. Já jsem úplně blbej. Ale tohle se taky hodí. Zabij mě. Tam je to písmeno. Ne. Mám coinu aspoň, že? Jo. Já jsem byl tady. On spadl na zem. Jo, actually, to dám. A když chci názit, tak názím. Možná pil. Happy. Yes, mám happy. Já mám 2 peč. Co to heck? To jak jste měli chodit? To dá. To dám. Jo, mám písmena. A jdeme si to ukázat lidi. Čepička. Mám jich 5, počkejte, reklama. Takže půjdete tady, jo. Dáte tohle. Dáte tohle a dáte tohle. A on se vám otevře tohle, vy dáte tohle a dáte play. A vidíte, už máte nový charakter. Když můžete hrát zadarmo. A to je zem je láva. Můžeme hrát. Vidíte, to je zem je láva. Wow. A když mám tohle, tak můžu jezdit i takhle. Já můžu jezdit, ale když vám to dojde, tak už nevíte jak. Já nevím, jestli to stihnu. Asi ne. Jo, stihnu, yes. Ale je to extrémně pomalý. Tak, wow. Jo. Ne. Ale mi to už došlo. Ne, já jsem to nevzal. Do